Jako vážně? Co pak jsem neřekl jasně, že si přeju kolo s karbonovým rámem, asymetrickou integrací, ale naopak symetrickým výpletem? Hlavovým úhlem ideálně 65 stupňů, odpružením s přepákovaným jednočepem, včetně remote kontrolu? Příště si to radši napíšu na Tomikup. Přidej si svá přání na Tomikup wishlist a máš jistotu, že dostaneš přesně to, po čem toužíš. Na Tomikupu si tví přátelé mohou dárky tajně zarezervovat, takže nic nedostaneš dvakrát. Tak vyzkoušej Tomikup hned teď a staň se mistrem v dárkování. Tak klikej, klikej, přece si takovou super apku nenecháš ujít. Tomikup je zdarma. Na co čekáš? Až máma zase zbytečně utratí za dárek, který ti bude líto vyhodit?